Pro dnešek jsem se rozhodla, že budu brunetou. Takže si vezmu tuhle paruku. Vlastně od určitý doby mám pocit, že někdo sleduje. A když se otočím, tak tam nikdo není. Snažím se být neviditelná, nezanechat stopu, tak by se dalo taky říct určitě. Absolutně bezpečně, kdybych tady místo normálních domovních dveří měla pancéřový, tak by to bylo asi tady. 23letá vizážistka Eva žije již rok a půl s utkvělým pocitem, že ji někdo sleduje. Ochraně svého soukromí věnuje veškerý svůj čas. Přestala dokonce i pravidelně pracovat. Já předem žádný určení trasy nemám, takže já ty trasy hodně často měním a nejezdím nebo nechodím těma samýma. Když vylezu před dům, tak mě poleje takový horko, rozhlídnu se, jestli vůbec můžu jít. A když se otočím, tak vůbec nikoho nevidím, ale prostě ten stihomam máte uvnitř prostě v hlavě. Máte pocit, že jdete po ulici, že ze strany na vás někdo kouká, otočíte se a nikdo tam není. Když nemusím, tak moc nikam nechodím. Hodně často obvolávám své kamarády, aby šli se mnou, protože to je pro mě určitě lepší, než jít sama. Ale samozřejmě, když někdo nemá čas, tak a musím někde být na nějaký schůzce nebo někde, tak musím jít, že jo. Tato paní, prosím tě, teď mi jdeš v záběru, dej to tak trošku dál, teď nám zmizí, no. Tak teď řekni klukům v metru, ať to ohlídají v metru. No a teď uvidíme, kde nám paní vystoupí nebo kde bude vystupovat a zase si ji zkusíme odsledovat. Asi určitě tak paranoje nemá daleko. Když mi volá číslo, který neznám, tak ho neberu. A pokud třeba nenapíše SMS-ku, jsem to já, zavolá mě zpátky nebo něco, tak na ty hovory vůbec nereaguju. Na internetu to jsem omezila hodně, používání internetu, i e-mailu. No, na Facebooku profil mám, ale já tam moc nic nepíšu. Hlavně tam nedávám nějaký ty informace ohledně polohy a tak. Nějaký fotky tam jsou, nějaký statusy samozřejmě, ale abych tam určovala přímo svoji polohu, místo, kde se nacházím, tak to ne. Tenhle stihomam se u Evy zřejmě rozjel poté, co jí začali vyhrožovat a domáhat se svých peněz věřitelé. Nechala na sebe totiž dobrovolně přepsat firmy s milionovými dluhy. Byly to hlavně telefonické výhrušky. Víme, že nejste v Praze, kdy budete v Praze, víme o vás, peníze z vás dostaneme, je nám jedno, jakým způsobem. A vzhledem k tomu, že to byly i rusky mluvící občané, tak ty mají trošku jiné praktiky. Takže i to ve mně evokovalo prostě strach, že mě někdo někde sebere na ulici a už mě někde nenajdou. Tadyhle někde bude, no. Ne, moment, to je tenhle vlak. Tak tadyhle. Tadyhle dom. Jo, já ji vidím, no, já ji vidím. Máš teď pocit, že to sleduje? Momentálně ten pocit je mírnější, ale pokaždý prostě cítím, že nejsem úplně sama. Vlezla schodištěm do metra Panga a odjela soupravou na stanici Florence, kde přestoupila na Bčko a pokračovala dál na náměstí Republiky, kde vyšla a došla až sem na Petrský náměstí. Dá se povídat z toho celý záznam. A víte, kde jsme vás chytli poprvé? Tamhle ta kamera
jak je na tom domě rohovým, jak je ten žlutej, Ano. tak tam je jedna otočná. Viděla jste o ní od téhle kameře? Přesně tamhle. No tak to mě nenapadlo ani ve snu, teda, že tam v těch místech zrovna jako může být kamera. Téměř celá cesta je nahraná na záznamu. Co tomu říkáte? No, jsem docela v šoku. Na jednu stranu jako je dobrý, že víte, že prostě jste nějakým způsobem v úvozovkách chráněná, ale na druhou stranu je ve vás stejně ten pocit, že nevíte, kdo s tím co udělá. Budete dnes usínat lépe, nebo si budete muset opět vzít neurol? No, já bych řekla, že budu usínat ne s svým neurolem, ale s půlkou.